čo, tady tady Michal, vítám vás u 189. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste chtěl poznat z dánců, tak budeme pokračovat tady v tom, že půjdeme zpátky na naši základnu, zbývá nám nějakých 20 000 bloků, tak čili já spouštím stopky, tyhle ty dva díly natáčím téměř hnedka po sobě, čili to nenažáváme pořád sobotu, 13. května, teďka je 3:45 odpoledne, tak stopky běží a můžeme jít asi na to, že neděle jsme se tady ke konci vyspali, takže já si vezmu tu postel, nasednu do loďky a jedeme přes to moře. Tak jo. No, ještě chvilku a pak se to vyskrýnu. No, ty ale... Bude to drsný, drsný. Tak to teďka, ještě to vypadá dobře. Dva. Klenova třeba ještě takhle, tak, dobré. A jedem. Proč to ještě hnedko z toho pátého klesat? Takhle. Já koukám ještě furt ta tajga, ale už končí. No a jsem zvědavý, co tu bude. Zajímalo se třeba nevím, nějaký podvodní chrám, další je tady Deep Ocean, takže by tady mohlo něco být. Uvidíme. Minecart? A se tady někde důl poblíž. No. Můžeme jet. Jsem zvědavý, kdy narazíme na další pevninu. Celkem mě to zajímá. Kde tady bude další pevnina. Tak už by tady ale mohlo něco být jako. Rád bych tady jel nějakou půl hodinu, to bych nechtěl. No. Máme něco je, že to je něco takového mladého. Nějaký ostrůvek. Ne, pokud se nepletu, vlastně tam to zase končí, to je jenom ten jeden strom tam. A ty trávy tři. Ale tady něco je, před náma už. No to jsou taky jenom ostrůvky. To jsou jenom zase ostrověch, jo. Nebo tam, že by něco bylo, tam vypadá, že něco je, co? Jo, další poušť. Už ji vidím. Čili zastavujeme. Tak. Si vezmu, mám ji, dobré. Jo, máme další poušť, čili perly. A jdeme. Chci se pátáme na ten kopec. Ale tam to celé se rozvidnu, jestli tady zase poblíž náhodou něco není. Uvítal bych třeba další pouštní chrám, tak jsme na tím našli jenom jeden. Co? Je to něco? Tam nic není. Tady to vypadá, že... No, možná za těma kopcema by něco mohlo být. Máme to nic nepůjde podle mě, co jsem tam viděl, co jsem tam vlastně viděl. Jo, to nic není. Akorát uhlí tam je. No, ale... Tam je další studna, druhá studna už ta dneska. První byla hnedka tam na tom začátku. Takže nějakých 8 000 bloků zpátky. A tam je savana. V savaně jsme vlastně ještě vesnice našli, co? Tam ještě nebyla. Na pouští na planinách už byla dokonce i v Tajze, ale v savaně ještě ne. Tak a Gianna nám hraje docela pěkná hudba, že... To asi nechám, aby to na chvilku dělal zvuk za mě.
A mami, mami. Takže máme už dokonce i... No říkal jsem, že to dneska najdeme asi hodně, no. Kam na 30 000 bloků není žádný kousek. Nevím, jsou tam točej, to ta zombie vesnice. Možná, že ty už by si po mně asi šli. Tak, čili já si tady vyskrýnu takhle. A vypadá to, že kovárnu nemají, co? Škoda. He. A zase je taková zvláštní vesnice, když se páte, zase jsou jenom ty malé baráčky. Žádnej velký. Tak předtím ta poslední na těch planinách. No, to je jedno. Máme ji a to je důležitý. Si třeba ještě vyskrýnu tady z toho kopce. Bez hora. Tak. A jo, v podstatě vidět krásně. Konce je sničem tam nevidět. Tak. No. Jinak tady jako nic zvláštní nevidím, ještě tam z té strany se půjdu podívat. Máme z toho stromu. Ale po mně tady nic dalšího nebude, já se musím dojíst. Tak, dobré. Ne, tady nic není, čili já se vrátím a budu pokračovat zase tam. Ježišmar, tady je nějaký vysoký. Tak, dobré. Au. Lak? Asi se někde ještě něco načítalo. No. A je to hoří zase. Když jsme teda hodně odbočili, ty kráso, 700. A paní další kouká přede mnou. A stmívá se. Už zase. Byl v podstatě většinu dne jenom po moři. Další vesnice. A ne, tam stihnu ještě doběhnout. Doběhnu a vyspím se zase. Tak. Tak, dobré. Co chlapci, máte kovárnu? Nemá. Jo, maj. Dobrá vesnice, zajímavá. Ukaž. No, si plizmu a to je všechno. Tak, jdeme. A tady někde poblíž se já i vyspím. Třeba tady takhle. Ukaž, hop. Tady další moře koukám. Nejde ještě spát. Pěkně na pobřeží vesnička, panečku. Ještě furt nejde spát. Tady mají mrkve, brambory, obilí. Hodně drsný. Ne, furt nic. Tady mě zajímalo, jaký úrovně to musí jít, aby se šlo vyspat. Ten trdosky mohl jít přes to moře. To už by tady to nebylo načtený, ta vesnice. Aby je tady by zabíjeli. Za 9 zlata, to bych přepálil tady, tak bych mohl získat emerald, toho nechci. Co ty? Nechci? Nic. Chtělej, vyspí se, jsem ještě tady jdu připravit loď hnedka. To můžeme potom rovnou vyrazit. Tak, dobré. Myslím, že třeba už to půjde. Ještě furt ne. Co ty nabízíš? Já to seš ty zase. Já už to ne, takže musím jít se těsně pak nad horizontem, aby to šlo OK. Dobrý vědět. Tak. Kde máme tu loď? Jo, tady. Víš co, tam je poušť? Fakt, že jo, tam je další poušť už. Zase.
No, tam já nechci. Já pojedu tady tu takhle. Ale chci vpravo zase. Až mi si to člověk vezme, tyjo. Ještě nějaké je jich kolik? 17 tisíc? Cirka. Že ještě počítám nějakou 3/4 hodinku a budem tam. Tak jo. Ostrůvek, tomu se vyhneme. To je Survival Island. Jsou to 4 kytky a 5 trav. Ježmada, písek, dobré, vyhnul jsem se. Koukám po trávě a... Ach, nevidím ostrova. Další ostrov? No, pevnina, ostrov. Dokonce ani ta tráva tak neroste. Třeba by tady na tom čekal, že tady mohlo takhle třeba tam na tom vrchním bloku růst strom, ale neroste. Ještě chvilku a to zetko budu moc srovnat a pademe už potom jenom lehce doleva. A rovně. A stále rovně a stále rovně. A teda. Les? Nebo ostrov? Vypadá na ostrov zase jenom, že tam zase před tím je voda. Ale na spam by to stačilo, jestli to vezmete, sakra. Na spam by to stačilo. Dřevo tam máte, šutry si tam nakopete, loďku si z toho dřeva taky uděláte a můžete jet. Čiže na spam by to stačilo, takovýhle ostrůvek. Sugarcane tam dokonce i rostou, semínka tam nějaký budou z té trávy. Šlo by to, já jsem to zase přijal. Tak. No. Uvidíme, jak dlouho ještě. Že tím před náma nic není, jenom moře. Dokonce ani ještě ten podvodní chrám jsme nenašli. A pažiny. OK. A já se zkusím oběd. To si klidně obědu, to mě nevadí. Co je tam to před náma? Poušť? Ne. Pláž a stává na další. OK. Lepší než bažiny. To zrovna jenom koukám na nějakým ostrůvku. Nebo jestli to pokračuje tam dozadu, nevím. Tak. Vstupem. Loď si vezmu. Místní do inventáře zase perly. A pokračujem. Mám ještě 2 stovky perel. Potom. To si oběhnu klidně, to mě nevadí. Tak. No, co je tam zádu? Nic. Takže jo, fakt tam nic není. A mohla by tady být další lesnice, co? A třeba máme aspoň do svého počtu, už jsme našli jednu savaně, tak ať máme ještě tak druhou. Když ono tady ještě může být ještě 16 000 bloků. To se mi ani lehce neříká, to už si uvědomí, že to ještě musím překonat. No, a v příštím díle bude zase safe? Bude to 80. díl, tuším. Jo, 180. díle, že bude safe v příštím díle. Doufám, že se těšíte. Tak, dobré, a jedeme dál. Jedem dál. Co tam vidím? Planiny? Nebo jenom nějaký jasný ostrov? Ne, to vypadá, že jsou planiny. No, minimálně tamhle vzadu budou. Je, planiny. Takže jedeme prostě
Máme nic, tam jsou bažiny v záručí, tam vesnice nebude, že tady by mohlo být, ale... Ale tam jsou takové bažiny, ach jo, tady jsou všechno kolem bažiny. Taky narážíme docela často na bažiny. Tak, máme ji. Tak. No, tady máme krásné planinky. Co tady proběhneme. A si zhora se potom podívám po okolí. Víš, dáme se. Nic. Tam je Rufford Forest, ten jsme taky dlouho neviděli. Takže počká, že tady tím kopcem náhodou není ukryta? Není. Tak jdeme tam. Za sluncem. Ale taky nic není, ach jo. Tak jdeme takhle. Rovně. No. No bík někde. A nevidím ho. Možná někde pode mnou byl. Aha, před námi jsou další kopce. Hory. Taky už jsme nějakou chvíli neviděli. Myslím standardní, nemyslím ty v té savaně, ty byl před chvilkou s tou vesnicí. Tak, krásně, krásná trefa. Ale my stále nikde, aspoň to jsem ještě neviděl, možná jsem mi přešel. Ale nevidím ještě furt. Nebo tam jsou? Yes! Yes, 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 vidí, naše jsme lami. Poprvé naživo vidím lami, vždycky jsem je viděl jenom ve videu. Poprvé je vidím naživo. Paráda, čili jsme našli lami. Tak to jsem rád. Víte, mluvím o nich, ale zrovna se tady spawnou. A byl jsem se, že to nevíde krok a že zrovna spadnu do ty díry. Naštěstí ne. Za krávy před náma spawnuje. Tady je nějaký les horský. Co je tam před náma? Jo, to máš hory. Myslím, že se tam nemění, jak jsme máme dělat ty jiný stromy. Tam je co? Les, klasický, to tak vypadá, že tam hodí... Je. Nostalgická hudba, pojď. Tak, jako se určitě odmačím po celou dobu.
ještě to neskončilo. Já jsem si možná mohl vyspat, jsem tam byl, co? No to je jedno. Aspoň vidíte, že i v noci s tím je krásně vidět. Každý měsíc. Zajímavý. Tu já mám minus 20, jo. Ha, kde jsem to nabral? Jako myslím Zetko. Tak, teď už to skončilo. To můžu být větší pohoda než tohleto. Tak, Deep Potion, takže tady je možnost, že tady bude chrám, ale žádný nevidím. No, takže jsme na 20 tisících. 21 zaokrouhleně, no, ale za chvilku to spadne. A 23 minut tohle dílu nahráno. Takže já si myslím, že dneska už bychom to už mohli stihnout, co? Nechtěl bych to i do příštího dílu. Bo co kam na prd. Dávat vám safe a být někde uprostřed pustiny. Co to je? Poušť? Asi jo, co? Nebo nějaký jenom zase ostrov. To spíš byl ostrov, že zatím je zase voda. My se tomu jenom trošku vyhneme a... Tak, dobré. No, tady to vypadá, že nějaký velký moře, ty krása. Ještě 14, no, 13, no. Ještě budu počítat těch 200 bloků, tak 13, no. 1000. Ach jo, to je tak daleko. Proč je to tak daleko, proč se to tam nedrušilo tak daleko, tyjo, se nemohl být třeba v půlce. No zase bychom třeba nenašli tu megatajgu, no a další, studnáči, je to už dneska třetí. Tak. Pojď sebou. Vyměnit za perly v inventáři a jdeme. A dokonce dvě takhle blízko sebe. No, tak to je hodně dobrý. To jsem snad takhle blízko sebe ještě neviděl. Tak já zkusím tady trošku asi naběhnout ty pouště a podat se po lesnici. Tam je třetí. Hej, takhle blízko sebe, ty kráso. Prostý, tam je les. No. Tak jo, tam je savana před náma se otevírá. Vesnice tady asi žádná nebe v té pouštině, nebo možná jo, ale někde je stranou. Tak.
Tam se rozevírá i tam, ty krása, tak já mám právě dilema. Poušť nebo savana? Co, ale ta poušť asi tam bude končit, tam je taky savana, tak... Vypadá, že tady ten kopec je asi nějaký poslední a pak už tady je jenom savana. Tady jsou prasata, ty nepotřebuju jídlo, zatím ještě mám furt půl staku. Víš, už 20 jsme ho spotřebovali, no. Ale to nevadí, mám ho dost doma. Tam toho doma se mám půl double chesty a... Nevím pořád něco s ním. Nevím co s tím, ale bude to hodně dlouho trvat, když ho spotřebuju. Ano, se zprovozním kravín. Tak jo. No, tady pokračuje ta poušť. To asi bude jedna ta sama, co? Když tam je, tak to asi bude jedna ta sama. A tady zase moře? Hej, já nechci moře. Tuto je hodně velká. Hodně velká. V těch shaderech je ten písek takový bílý, až to trošku pálí do očí. No. Takže 19. Tak to je rychle. Ne. A plně to stihnu, mám hráno 27, takže bych to jako stihnout mohl, ale... Já nebo tady díky... Říkám, jsou to takový testovací díl, je hodně těch shaderů, jak to pojede celkově. Nemusel jsem dneska jít tady na ten průzkum, kdybych neměl shader, jak bych se věnoval asi v základním vlesa, ale... Když jsem si stáhnul ty shadery, tak jsem tady to chtěl udělat jako takový testovací. Jak ty shadery pojedou. Ale je to už v pohodě. Či já se je klidně nechám. Tak a tady... Teďka přemýšlím. No podívám se, jak je to velký. A jak nevystoupil za 20 bloků zase nenastupoval. Což by se stalo, protože... Máme to stejně už končí. No takový záchvěv ještě. No, a před námi je Mushroom Island, takže... Co myslím... Ten mám pocit, ještě nemám. Nebo mám? Co jsem jistý. Škat. Tam nahoru, když jsem ještě tak nic nebylo. Dolů byl akorát Mesa Biome, jinak taky nic. Ty ho snad ještě fakt nemám. No. Tak, teď už ho mám. Tady zkusíme nějak projít a uvidíme, jak to bude vypadat. Ale jak jsou na té houbě to? Tak to je hodně dobrý na té houbě. Taková rozhledna. Ha? Hop. A jdem dál. Máš ještě nějakých, no. Ne, má několik. 6 posun, takže ještě nějakých 12. 12, 11 tisíc, takže... No, jsme už aspoň v půlci nějak tak, nebo lehce za půlkou té trasy. No, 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 to tam pěkně zabrat.
co to je? Ostrov nebo pevnina? Ostrov. Další ostrov. No, zajímavý ostrov. Tak to jsem rád, že máme Mushroom Island. Tak jsem teda nečekal, tady najdu. Tam vypadá, že je les. Klasický. To je zase jenom ostrov, jo. Tady jsou samý ostrovy. Milion ostrovů, ale pevnina nikde. Doufám, že už aspoň tam třeba bude. Jo, to už vypadá nadějně. Hop. Tak. To je co? Ne. Tak nic. Tak jeden dál. Říkám, už to vypadá nadějně. A se to vypadá, že bude noc. To je nějak přeje to. Na nejbližším ostrově se asi zase vyspím. Ať to mám pěkně světla. Mám zase další ostrov, ježiši. Dobré. Já jsem smokrát přijel to zetko díky tomu. Oh. 30, 40. Zkusil bych tyhle stovky. Jak on ty stovky to držet? Co tam je? Pevnina? Nebo ostrov zase? Tohle je... Jak to víte, co je tam nebo? Nevím, co to je. Ostrov zase. Nebo ne? Nebo ne? Buď to hodně velký ostrov nebo pevnina. Jedno z toho. Jo, hnedka. A vypadá to napevnilo, že nás tady zastavím. Já na tom ostrůvku. Spím se. Kde to je tady? Tak. Co vezmu, to se ještě bude určitě hodit. A spíme. Víš, má těch je. No teď je to dál, až mu to budu posílat. Jo, tady jich je, tady jich je, tady jich je. Chodí po nich dolů normálně. Tak to se mi hodně líbí. Běž k ním, ty hovado. Běž k ním. Běž k pejskům. Sakra, ty hovado. Jsou dobrý, ale... Ale... A zatím ahoj. Mrkvička. Ale ten creeper teda tady, no. Ale jsem neviděl, že to
po těch skeletech. Jsem nevěděl, to je nějaká novinka, ne zase? No určitě to musí být novinka, protože... To ještě před nedávno určitě nebylo tady, to je šušit. Ty co, já to mrkat na nic nepotřebuji, já jí s ním. Tak. Tady na nic nepotřebuji, na co bych měl potřebovat mrkev. Tam je k ničemu. No ale pěkný lesík jsme našli. Támhle to vypadá, že jsem se zvedají kopce nahoru. Ale my už jsem viděl do kopce, že do kopců nepotřebuju. Ale my už jsem viděl. No, tak. Hop. Tak. A přece jenom se těm horám nevyhnu asi. Tak vypadá. Tak pojď nahoru teda. Je to tady? A tady využiju tu hlínu, hop. Aha. No to je jenom takový malý hřeben. Tohle zase pokračuje les. Tak tam jdeme. Říkám, s těma shaderma se mi to fakt mrtě líbí, tyjo. Doufám, že i vám, tyjo, že se ty shadery líbí. Říkám, pokud by někdo... Opakuju to, co jsem říkal už v minulým díle, pokud by jste měli nějaký shadery, který byste chtěli, abych se zkusil, neváhejte mi napsat, jak se jmenuju, asi to dohledám a stáhnu. Začínu napsat název, jak se jmenuju. To jsou tam velký lesy, tohleto. Hodně velký lesy. O. Tam ještě pokračuju nahoře, ty jo. Pak velký to tady je. Mě bylo tak zajímavé, ty jo. Jo, tady to vypadá dobře. Tak. A pokračujeme dál. Kejně asi přerazí za ty skrýny, co tam zaspamuju, ale... Ať se pokochá. No a tohle taky vypadá mrtě dobře. No což jim tady ty zelený potvory. Není z toho si přeplavu, to je kousek, to nebudu používat loď na to. Máme to koukáme si... Ne, neteče to do toho, tak tomu pustíme tu vodu. Wow, taková trhlina. Abo to není trhlina? Nej, bude to tam je vidět. Je to trhlina, ne? Počkejte, já to si na chvilku tam vypnu ty shadery. Abych tam viděl, že tam není nic vidět. Víš, to je na domě zvyk, jo? Je to trhlina, ale nic zajímavého tam nevidím. Ale jo, vidím, je tam důl. Je tam opuštěný důl. Když ten nezvyk bez těch shaderů najednou. No nic, tak zase zapínáme. Takže našli jsme opuštěný důl. Jsem rád. To jsme měli nějaký ty lety. Jo, asi jo. Tak. Já musím tady všechno po nás načíst, ať se to moc neseká. Tak. Dobré. To bysme měli. A jdeme nahoru. Podívat se. Venku pořád prší. Tak.
Když jsme naše další opuštěný důl, máme na průzkum. Jsem rád. A tady je Birch Forest. Dneska už druhý tudíž, než máme do počtu. Tam asi nic nebude, co? Ne. Nic tam není. Ale Lenny mě píše na Skype. Takže momentík. Já udělám krátký střih, odepíšu mu a ozvu se potom. Tak jo, jsem zpátky, odepsal jsem mu a můžeme zase pokračovat, takže stopky obnovuju, tak. Píše, jestli nemám čas, tak. Jsem mu napsal, že tak za půl, tři čtvrtě hodiny mít budu, že teďka točím nekonečnou sérii prostě. A jsme to točili ten díl survivalu, kde budeme stavět tu skeleton XP farmu. Tak. Hop. Tak. No. Teda tady to fakt musím uznat, že je velký les, ty kráso. Tak 2000 bloků už v něm jdou podle mě, někde o těch 17 tisíc. Ty kráso. Fakt velký jako. No co ale lepší než 2000 bloků široký oceán. To radši půjdu 2000 bloků širokým lesem. A bude tam zase. Za chvilku, no ještě teda ne, ale slunce se už zase blíží k obzoru. Tak, tady máme Birch Forest, čili tady se to mění. Z Forest na Birch Forest. Sakra, takový pěkný, takový pěkný jsem to měl, tě, jak jsem se tady skákal po stromech. A tady to končí. Tady to nepřeskočím. Tak aspoň do té vody, že mi to nedalo damage. Tak. Taky vypadá dobře. Nebojte se, takhle nebudu sklínovat furt, to bude jenom trvat chvilku, než se na to zvyknu, pak toho tolik sklínovat nebudu, pak se to prostě budu jenom točit. Že prostě se na to podívám a natočím se to, ale... Ale planiny vpravo. Pokud se nepletu, jo, jsou tam planiny. Tady je Rufford Forest, tam se mi popravdě moc nechce, ty spíš do těch planin plece, už jsme zase dlouho neviděli žádnou vesnici. Chci pojat, jestli tam náhodou nějaká není připravená na objevení, navštívení, popřípadně vybrakování kovárny. Co, je tu něco? Tady nic není. Tak zkusíme i tady, to je takhle za sluncem. Víš, tam to končí, tam vidím zase stromy, takže... Víš, možná ne? Možná to jsou jenom ty stromy? Ne, je tam les. To už je les, to už vidím. A tam levo jsou bažiny. Škoda. Nebo že by tam byla? Ne, to byly stromy. Škoda, no. Či já se tady asi vyspím. Ne? Ještě ne, ještě chvilku. Ach, strom. Tak. Teď už to jde, hej, a teď už to je. Do těch screenů je, no ten je fakt přerazí, až mu dobu posílat. Tak, dobré. Perly. A zkusíme se tady přes to portnout, přes tu vodu. Až na pevninu, pojď, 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 pojď. Yes! Krása. Huh.
Bylo dobrý, co? Je to bylo dobrý. Tak, 15 tisíc. Ještě nějakých 7. A měl bych tam být 7-8 tisíc nějakých ještě, no. Ne, jedu. Kašu na to, tohle nebudu upravovat, to je moc, moc velký na to. A musím se dokužem zmizela loď. Další moře? Pá to tak asi, co? Máme to vypadá, že je pevně. A proč mám tendenci zmáčknout shift, že zmáčknu jáčko? Mě zajímalo teda. Tady to je ostrůvek a tam vypadá, že je pevnina zase. Nebo tam je, nebo to je taky nějaký ostrůvek zase. Ne, pevnina. Paniny a les. Tak. Vyploťku. Dneska už se nám hodněkrát osvědčila, že ji máme. A pokračujeme dál. Planiny, krása, tady by klidně mohla být nějaká vesnice, úplně už ji tam vidím. Jak se prostě přede mnou teďka, až vezmu na ten kopec, objeví. Aha, tak nic. A klidně bychom si tady nějakou představil, tak jako koukám, jako celá trhlina, když tam nějaká velká leje. No, kde teda se takhle z toho přeskočit? Přeskočím to? To asi nepřeskočím, tohle to co? Tak nebudu nic riskovat. Proč riskovat, že jo? A před námi je další poušť. Pouštní chrám jsme tím jsme našli jenom jeden, tyjo. Co celkem divím, tyjo, že jich nebylo víc. Tak třeba tady v týdně nějaký bude. A co nějaký pouštní chrám? Který bych zase vybrakoval. Je tady něco, tady nic není, tyjo. Poslední do... teďka tyhle, nějaký štěstí nemám, tyjo. Předtím tyjo, na každých 1000 bloků byla vesnice nebo něco a teďka... ani ta blbá studna tady není. Takový zvláštní, tyjo. Takový nepravidelný ta generace, to je těch staveb. A vypadá tady to dobře, že zase screen. Tak, dobré. Vypadá tady to vypadá, že je celkem velká poušť asi, co? Moc no, to je jedno. Kdyby tady byl chrán, tak se nezlobím, tyjo. Velká poušť, chrám není, studna není, vesnice není, tyjo. No se říká, že když jdete přes poušť, tak máte vždycky šanci, že něco najdete. O týhle tý to asi neplatí. Protože tady je moře, takže to znamená, že ta poušť končí a nic jsem nenašel. Škoda, no. Tomu to vypadalo celkem nadějně, tyjo. Ne, nic jsem se tam je barák, vesnice, ale není. Není tak hoďku a... další moře, už jsem dneska čtvrtý nebo pátý. Škoda, vypadá nadějně. To se musí nechat. Tak, 13 tisíc. Se mi líbí, aspoň že máme ten progres. X-ko minus 160, no to snad ne, tyjo. Musím hnedka stáhnout. Teď už bych se chtěl držet, teď už bych se nechtěl ani moc odbočovat z toho Z-ka. Teď už prostě bych si to Z-ko chtěl držet, že prostě půjdeme furt rovně. Už se mi nechce moc odbočovat. Tak. OK, trošku to srovnáme teďka. Už nemusíme jít tak na prudce, na to Z-ko. Půjdeme takhle teďka chvilku a na stovce to ještě jednou Dčko a pak už jenom rovně. Hele, chrám před náma. První dneska.
Já se tady takhle třeba můžu vyskynovat souřadnice a jedeme dál. Takže máme dneska první chrám, tyjo, taky. Taky jsem čekal, že jich tam popravdě dneska nejdeme víc. Konečná, ta nekonečná nostalgická, jo. Dneska už druhá, taky do počtu a tam je co. Je, ostrůvky. Dva mají. Tak vždycky se to dá, že jsme si u toho Seneho jsem dali portál a pak bychom to jenom doplavali potom k tomu chrámu, až bychom se náhodou někdy šli. Tak se to vždycky dalo. Okej, no, tak. Jedem dál. Deep Ocean, takže tady klidně může být další někde. 13 tisíc. Tak já se zase odmočím. A pevnina. Nebo ostrov? Ostrov asi co? Škoda. A dva ostrovy tam jsou? Na hoďku a na ostrově. Tak toho jsem tady nečekal, že tady najdu. Dneska už druhý města mám, to jo. Tak. Tak dobré, loďku máme. Takže jdeme asi přes města mám, co? Tak vypadá. Teda ta oranžová hrozně svítí do obliče. A tady jsou teda pěkný. Screenshoty. To určitě taky nový pošlu tohleto. Víte co, já pojedu, já nepůjdu přes ten mesabám, já prostě pojedu. Prostě teďka už to chci mít za sebou. Planiny. A mesabám, ha. A poušť. To je všechno. Planiny, les, mesabám, moře. Fakt to je asi poušť, co? Poušť prostě. Ne, to není poušť, to je trošku jináčí písek. Trošku jináčí písek, čeká. Víte co, tady na tom ostrově se vyspím. Ještě než pojedu na to moře, se tady na tom ostrově ještě jenom vyspím.
Ukud jsme na 11 tisících. Viděl bych to ještě tak asi na 20-30 minut max a budem tam. Tak, spíme. Berem postel. Loďku trošku zacouváme. Točka, tak. Objedeme ostrov a vyrážíme. Na moře. Už zase. Tak trošku to zetko ještě, no tak dobré. Ale teda fakt říkám, musím říct, že mesaba, já jsem tady fakt nečekal, no. Druhej dneska už. Já jsem nečekal, že ani, že najdu vůbec ten první, na to, že ještě teďka druhej hnedka. Tamhle pokračuje? Jo, tady fakt pokračuje normálně ještě. To asi nový nebude, co? To už by bylo hodně divný. To je asi furt jedná ten samý akorát, že je prostě mezi ním moře. No i tak asi vystupujem, co? No to takhle v cestě, tak asi jo. Tak. Hop. Loďku máme. Jdeme. Perly ještě takhle do inventáře a můžeme jít dál. A jdeme dál. Já mám půl srdíčka. No. Kontrol z takový soky není, no ale. Ty deadbushy na tom. Tyhle tam docela svítěj. Na tom klej. To je 11,5. Pojď, už to není tak daleko. Někde 5-6 tisíc už ani ne. Ani ne těch 6, 5 už jenom. Tak pojď. Skoro to zvládneš. Už tam skoro budeš. Měl jsem to teda ale těsně. Skoro to zvládneš, to dáš. Už tam skoro seš. Pojď. Na to. Škoda. Sakra. No nic tak znova. Další, pojď. Možná nemusel vyskakovat, no to je jedno. No, skoro to vyšlo. Tady je perl. Pěkný kus. A tohle s tím světlem tam vypadá dobře. S tím světlem v tom údolí. Savana? Pak jo, savana, to už jsme taky hodně dlouho neviděli, mně přijde. Savana, poušť, kousek a mesa. Zvláštní kombinace. Když si to tak vezmete, a zase mám zetko 50 tisíc. 50 tisíc, ty vole. 50 v mínusu, no tak. To je 50 tisíc, teďko tolik nechtělo jít 50 tisíc boku. Ty vole, už těch 30 teďka stačí. 30, 24, no tam je nějak 30. Někde na 33 jsme začínali, mám pocit, takže. Kou jsme urazili těch 22. A že to teda je něco. Tak tohle je teda rozhodně nejdelší průzkum, jaký jsem kdy vedl. Vyklikám mám přes 20 tisíc. Tak jsem vzdál, že jsem viděl vesnici. A jsem fakt jenom vzdál. Nic tam není. Hop. Letěl nějak dlouho mě přišel. Prostě už se ani moc nerozlížím, prostě už jenom dobře, že to chci mít hotový. Tak 10. Dobré. To
To si obejdu, abych se nezdržoval tím šplháním. 53 minut. Radost teda. Když tam bude render. Ach jo, to jsou mě ještě 2 díly z renderu, to zbude doba. No. A tam mezi tím zase postavit zeď, to by byla další dobrá přehrada. To je takový pamětí dobře, ale ty kopce tady jak se zvedají prostě. Ne, nejdu hledat za to. To může jít jindy, ne teď. Nejdu hledat za to, ne. Teď ne. Tak. Hop. Moře, další moře. Bíly. Fakt je tady další moře. Už možná tady to je pěkná výška, teda počkejte, hop. Tak, já pojď jenom půl sedička. Loď. Tam vidím další pevninu, paráda. 9000 už máme skoro. Už odečtu těch 100 bloků, no. Ale samana. Čiže města pár už to asi definitivně skončil, co ale. Taky nebyl úplně malej. Plně zase někde ty 2-3 tisíce na tu šířku měl. Možná 4, když budu brát tyto moře, co bylo tam mezi nima. Možná i ty 4-5 tisíc měl na tu šířku, že? Taky ne zrovna malej. Tak. Loďku mám. A jdeme dál. Pokračujeme. Takže to loďku nemusel dávat si inventáře, kdybych tohle věděl. 9, pojď. Takže mi to teda potřebujeme na nějaký. Se podívám. 6800 a 100. Takže ještě chvilku můžu jít takhle. Poušť. Doufám, že to aspoň tam něco bude. Když už tam není nic jiného. Kde je ta loď? Jo, tady. Tak. Ahoj. Takže taky nic zase. Ach. Proč to jsou jenom takový ostrůvky? Dvě čest, no. Ještě nějaký 3000 a jsem tam. Tak, jsem zase zpět a obnovuju teda stopky. Tak, stopky obnoveny. A jdem teda, takže ještě nějakých, no, 3000 bloků, necelý a jsem tam lidi. Jsem tam. To umíte si představit, jak ti naplňuje štěstí, že už tam skoro jsem. Po těch 30 tisících bocích. Oh, fakt lituju, že jsem tenkrát v tom nedrušil tak daleko. Jejka, to je teda utrpení tady to dělat. No co, aspoň mi pořádně otestovali ty shadery, já si myslím, že to jde v pohodě a že klidně můžu využívat, že tady se vyspím tady na tom ostrově. Brzdy, tak. A tam je možná to vypadá, že je zádu pořádná, ne, zase jenom ostrov. Tak. No. Už to jde? Ne, ještě ne. Hodím si trošku odcovu s loďkou. Tak to bude stačit.
Tak co, teď už to jde? Jo, jde. Už má na těch faky a těch screenů, ne, to mě fakt předazí, až mu to budu posílat. Ježmarja. No, už to bude lidi, už tam skoro jsem. Katazone teda trošku doleva, až stáhneme to zetko. O těch 200 bloků, no a... Byl jeden tam už. To už dáme, to už tu hodí a doklepu, už máme nahráno 58 minut, takže to bude trošku delší ještě minule, ale už to doklepu, už to dám. Na třetí už by to bylo blbý, na jistotě každou z jenom nějakých 2000 bloků. Vlastně už jenom 1000, že to je 6800 a jaká máme 8900, takže už jenom nějakých vlastně 1000. Už jenom 1000 bloků lidi. Ale, pevnina. To už asi bude ona teďka už doplně. A další chrám? Podmořský, že já tady zase vyskrivím na klese úřadnice. OK, mám. A jdem dál. Další podmořský chrám, tamhle jsou dýně. Nevím, co je. Co to je? Hele, Nether portál, ne? To je Nether portál? Fakt, že jo? To je Nether portál? Já už vím vidět, co to je za chrám. To je chrám, kde jsem tenkrát byl na tom konci června. Před skoro rokem. Který jsme prozkoumávali. Koukej, no tak. Což to znamená, že jsem vážně blízko. Tady budou hory podle mě, pak je myslím Birch Forest. A pak jsou ty spikes, který když přejdu, tak za nima je ten portál do Nethermetra už, takže. Jo, tak. Jsme už tady skoro. Já si zajdu sem do té zátočiny a tamhle vystoupím u těch shurikénů. Tak. Ale kolik poprosil? Výborně, máme ji. No víte, tak dokonce mě i to jídlo ještě, jsem se bál, že mě nevystačí, ale třeba v půlce cesty budu muset něco zabíjet a naštěstí ne. Naštěstí je to vyšlo to jídlo, dokonce mělo ještě 20 zbylo. A měl jsem ho 50, takže nějakých 30 jsme spotřebovali. 30 mas na 30 tisíc bloků, takže zhruba jedna masa za tisíc, no to tak odpovídá. Tak jo. Dokonce i perly vyšly. No ty kráso. Teďka nechá i plně bude Birch Forest za těma horama. Pak jsem doma. Nepřímo doma, ale aha, Rufford Forest, tak ten Birch Forest je až zatím. Až se za tím Rufford Forestem. Ještě hudba nám začíná hrát takhle ke konci. A zase to zetko míjím, ty kráso. Se snažím vyhnout Rufford Forestu, ale míjím zetko a přeji mě to nějak řve. Jasně, že to řve. To je štěstí nostalgický jak ráda. Takhle bacha, tady něco může být, takže peč do ruky. A byl připravený, na, že ten na nás může kdykoliv něco skočit. Ať už ze stromu, nebo z houby, nebo spoza stromu nějakýho, takže... No, to je. Skočím tam. Koukáme se těma dvěma stromama. Je to pravda. Bažina? A kde je ten Birch Forest? On jsou možná ještě moc daleko. No přece máme to ještě 1000 bloků, takže... Ale už se blíží, už se blíží.
Okay, tady jsem hajím. Tak. No, co to tam je, to je strom. To by bylo nějak dobře načtený. Tady přepravu ještě tady ten kousek a... No. Pokud by se to vždycky mělo stát do zimního biomu, 7-9, no. Já bych tam za chvilku po mně bejt. Ještě přece jenom, ale je to ještě 1000 bloků, no tak... Nejde to přesně. No, že jdu podle souřadnic, ne, že bych si pamatoval trasu tady odsud. To ne. Psíci nám zabili ovce. Další ovce. Volka, ty nemáš šanci, končíš. Přizabíjej skeletony, přizabíjej ovce, no co ještě zabije, aby nezačali za chvilku zabíjet hráče. Díra. Už bezpečnější díra. Už se aspoň dá dostat nahoru. Další díra. Hodně hluboká díra, trhlina. Tak zase uděláme vodopád, ne? Co vy na to? Voda. A nic tam nevidím vzadu, že by tam bylo jako něco zajímavého. A voda se roztekla. OK. Už jsem dlouho žádný screen ze Kirovi neudělal, tak... Asi to už je pořádně. No. Okay. A ten strom tady jak je useklý. Celkem zajímavý. Tak, 7-6, no. Další velký les tady. Au. Tak, než... Já se bych mohl trošku stáhnout to zetko doleva. Víc. A když se tady zase takhle tady to vyskrýnilo. Hop. Hop. Říkám, s těma šejdama to tady fakt vypadá mnohem jinak ta krajina. Tam je pro mě ten Bridge Forest, který jsem si pamatoval. Tady se k němu zkusíme dostat, stejně musíme trošku stáhnout ještě to zetko doleva. Tak jdeme k tomu Bridge Forestu. Nebo já to vezmu takhle po tom moři tady. To je přece jenom rychlejší po moři než po pevnině. 7-3, no. Ale to máme 6-8, takže ještě nějakých 500. Jo, tady je zimní biom. Je to ono, tenhle Birch Forest jsem předtím myslel. Tady za to tajgou podle mě budou hory, si myslím. A to se chtěl jen plát ještě tam nahoru na ten kopec. Tady se trošku vrátí a pojď se tam na ten kopec. Něco se tam vyspím. Ještě nejde. Taky nevypadá špatně, úplně. Ne, ještě furt nejde. Já mám asi na tom soktač, co? Mending, mending. Aha, tady na to mám taky mending, proto se ten meč nerozbíjí. Takže to dává smysl. Tady na to mám taky, fakt jo, taky mám na to mending.
A to je brnění ještě ne. Čiže na brnění se ho potom musím přidat. No tak, už by to mohlo jít. Jo, tam je ten zimní bájom. A co potom ještě budu típat tam na kopec na chvilku na něco. Něco se vyspím, ale. Tak, jak dlouho to ještě bude trvat? Možná bych šel na ten kopec rovnou a jen čekal, až se vyspím, tak bych udělal líp. Že už jsem tam mohl být. Yes, konečně, díky. Dobrý, mami. Ať se ho ještě dá fakt pojat, dáme ten kopec, jenom zajdu a pak se hnedka půjdu dál. Vracet se. Já se ti tady ještě na ten kopec podívat. Ukáž. Tady jenom a tady někdo nahoru nějak na strom, tu. Tu a tady na ten. Tu to nevím, jestli skočím, ale. Ale jo, skočím. Tak, tak. A tam na ten. Tady na ten takhle, hop. Jo, a tenhle pohled si matně vybavuju. Tenkrát, když jsem tady šel poprvé, tak... No, jsem stál tady na tom straně a pak jsem si hodil peru a byl jsem někde tamhle dole. A bylo to nějak tuším březen 2015, čili před 2 lety už. To nějak bylo, bylo to takový ten hodinový hodinu má ten díl a je to průzkum. A mám tam fotku, úvodní náhled je ten, že stojím v mesabiomu. Tak to bylo tady to, no tak. Na tom jsem se chtěl jenom podívat, že jak jsem říkal viděl ten kopec, tak jsem si na tu scénku vzpomněl. Tak jsem se tam chtěl jenom ještě podívat, jestli to je on. Tak já myslím byla noc, když jsem tady šel. Čili tady za tu tajgou, pokud se nepletu, měly už být ty spikes nebo hory. A potom to za těma horama spikes, tak se mi se jistý. Co celá zhrad, jak budou spikes vypadá v shaderech. Co se na to těším. Tak, zetko jsme stáhli, to jsem rád. A teďka jenom tady tudy. Jo, tady tudy si to vybavuju, že jsem tady tudy taky šel. Tady po tom ledu. Jo, tam jsou spikes. Teď už mám načtený hodně, hodně dlouho. To je ještě Rotten Flesh, jak jsem tady zabíval nějakého zombíka. Já se ho hospodádám, a to tady není už je to tady 2 roky, tak... Pojď. A musí to tady vejít ještě další 2. A když projdu tady toho, tak bych teoreticky měl být na tom, jak se to jmenuje. Já už vím u portálu. Tak když projdu tady ty spikes na druhou stranu. Což je tam, pokud se nepletu tady někde za tím kopcem by to mě. A tam se ještě cípá, tam nahoru. Jo jo. Tam je portál. Takhle jsem stál, když jsem tenkrát objevil. Snížilo a byla tma. A vždycky, když tady jsem, tak se na ten let stoupnu. Tenkrát jsem ještě měl železní brnění. Neoriginální Minecraft, takže skin Steve'a. A já vždycky, když tady jsem, tak se tam nahoru stoupnu na ten let. Tady máme cestu domů. Tak. A mám doma. Wow, to jsem se tak těšil.
až budu tady v těch místech, tak. Tak lidi, já teďka tady mám před sebou nějakých 800 bloků dlouhou cestu, čili to střihnu a ozvu se, až budu doma, tak jo, čili za momentík jsem tu. Tak jo, já už dobíhám, tam je zádu je vidět hlavní portál a... No, koukal jsem se a... Počká jsem se tady poznamenal, momentík. Jak to tady je? Jo, takhle. Takže pokud bys někdo ptal, jak dlouho, se jde zhruba 30 000 bloků, tak já jsem došel 2 hodiny 19 minut, mám aktuálně záznam. Mám dobu záznamu 2 hodiny 19 minut. A má to 30 giga. Takže, když se někdo ptal, jak dlouho se jde zhruba 30 000 bloků, tak moje odpověď zní 2 až 4 hodiny. Tak či já jsem se měl takhle zajdu, ještě přepálit to za to, co jsme vytěžili v tom Mesabajovu. A do skladu si zajdu uklidit zbytek věcí a ukončíme to. A půjdu to hrát s Lenim. To už bude skoro hodina, co mě psal. A kámo, tam byl potom ten dlouhý střih, takže... Takže... Takhle, čili tady to, dolů a nahoru, tak jo. Čili dřív sem. A sem dáme tyhle věci, takže tak, tak. Tak. A teďka opatr níž a máme železo, emeraldy, zlato, takže. Jo, dobré. Železo, zlato a emeraldy jsou tu. OK, to ta voda tady vypadá divně. OK, takže... Ježmane, co to je? Ježmane, to je zase tady ta blbost. No. Ježiš, puk. Ne. A jak jsme na tom? Až ještě to stihnu ukončit, než bude noc. No. Ty jo. 2 až 4 hodiny, no. Ještě jsem to dal na 2 díly, že kdyby to bylo jeden díl, byste mě asi zabili s tou délkou. Tak. Tohle se mi to nějak nechci načíst nahoře, co to je? Co to je? Jo, tam je asi mrak, co? Jo, tam bude mrak. To je jedno. To vždycky asi můžu cloud switnout, když si to asi tak nad tím přemýšlím. Je to je details? Off. A jo, dobré. Já teoreticky mraky nepotřebuju. Tady teďka, když mám shadery. Tak jo. Jo, až nahoru vlastně, co? Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, jako vám rozkynutí, doufám, že se vám bylo líbilo, pokud vám zapomněte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. No, v dnešním díle jsme teda... No, v dnešním i v tom předchozím díle jsme teda splnili ten 30 000 blokový průzkum a... No, v příštím díle se zase budeme věnovat naší základní a bude se. Tak jo, a zase ta... A zároveň v příštím díle teda bude safe. Tak jo, a zase ta u dalšího dílu... Ahoj, jo, a napište mi ještě, co si tam myslíte o těch shaderech. Čus.